Dobrý den, já vás tady vítám v rámci dalšího toho komunikačního vzdělávacího semináře. Dnešní přednášejícím je pan doktor Bojko z naší univerzity. Dneska se dozvíme více o modelování pomocí CFD. Jsou pro vás připraveny dvě přednášky, jedna bude více zaměřená na teorii, co se skrývá za tím CFD, a druhá bude více zaměřená na praktické realizace a provázky přímo reálně. Takže doufám, že se vám přednášky budou líbit a já vám předávám slovo panu. Já děkuju. A ještě jednou dobrý den taky. Jenom na upřesnění, teda jsem z katedry hydraulických zařízení, z fakulty strojní, kde nějakou dobu modelování CFD se zabývá, je tam škol stěžejních oblastí. Takže ty přednášky budou nějak oddělené do té teoretické části, co to CFD obnáší, plus nějaké ty praktické výstupy, které se na katedře realizovaly. A druhá část bude potom zaměřená na vícefázové proudění a nějaké změny fáze, to znamená pořování, kondenzace a tak dále. Jsme tady zase s kolegou Harikem jsme řešili v rámci diplomové práce, že jo. Takže já bych teda k tomu CFD nějakým způsobem začal, co to obnáší. Je tady nějaký obsah z hlediska CFD, vznikání podstat amatérského modelování a tak dále. Stručně řečeno, to CFD, ten nástroj, jedna věc je práce u terminálu a počítače, ale tomu předchází nějaká ta fyzikální podstata, se kterou každý ten uživatel nebo řešitel jakékoliv problematiky se musí podrobně seznámit. Že vždy je nutné ten problém nějakým způsobem charakterizovat, dobře definovat a následně pak realizovat na tom výpočetním stroji a výsledky nějak prezentovat. Takže to bude ta hlavní část. Pak budou nějaké aplikace na oblasti hydromechaniky, oblasti energetiky a životního prostředí. Tak, stručně k tomu CFD představuje to nějaká simulace pohybu dynamika tekutiny pomocí výpočetních nástrojů, způsob, který lze pomocí matiky, fyziky a výpočetní techniky studovat různé fyzikální děje při proudění tekutin, kdy je nutné definovat přenosové jevy v tekutině, které tam jsou přenos hmoty, hybnosti, přenos energie, přenos tepla, příměsí. No a všechny tyto přenosy, které se odehrávají v tekutinách, tak je nutno popsat nějak fyzikálně, následně matematicky a pak je řešit pomocí těch CFD nástrojů. To řešení je buď při proudění laminárního, anebo turbulentního proudění. Takže tady je takový výčet možných fyzikálních problémů, se kterými se lze setkat v těch inženýrských a technických aplikacích, od proudění laminárního, turbulentního přes přechodové proudění, jednoduché oblasti, složité geometrie, stlačitelné, nestlačitelné proudění, typické stlačitelné proudění pro plyny při vysoké teplotě, protože hustota se výrazně mění, nestlačitelné proudění, to je zase pro vodu, klasický případ, stacionární, nestacionární děje, to znamená, pokud je nějaká časová změna, třeba struktur na vstupu, anebo může být ta nestacionární způsobena samotným charakterem proudění, kdy dochází k nějakému odtrhávání víru za ostrou hranu, přepášku a tak dále. Přenos tepla, to znamená kondukce, konvekce, kondukce vedení tepla v pevném materiálu, konvekce, přenos tepla při proudění do stěny, radiace, chemické reakce, to znamená proudění plynných, kapalných, pevných paliv, typické aplikace, které jsou dobře popsatelné v těch CFD nástrojích, tak jsou plynné chemické reakce, to znamená směsi nějakého paliva se vzduchem, simulace problematiky hoření, šíření tepla, produkce příměsí a tak dále. Další velkou oblast je vícefázové proudění, které tady potom bude prezentováno na kondenzaci a odpařování, to znamená proudění fáze kapalná, plynná, pevná, různé možné kombinace, tam typicky třeba hydraulická doprava, pneumatická doprava, pevné částice, které se odnášejí na korozu kapalin, korozu plynu, proudění s volnou hladinou, nějaká rotace třeba z kapaliny v nádobě, vyšetřování různých vlivů, foukání na hladinu. To znamená různé možnosti vícefázové proudění, tři fáze, které lze libovolně aplikovat, kombinovat v různých možných variantách. Hoření chemické reakce, kterou bude spalování, proudění, polezní prostředí, typické problematika filtru.
tady k zpět k té fyzikální podstatě nebo tomu CFD, že to opravdu představuje jenom ten výpočetní nástroj nějaký, do kterého se zadává problematika řeší, ale je nutné se seznámit s těmito problematikami obecněji, a to v oborech jako hydromechanika, mechanika, sdílení, chemie, výpočetní technika. To znamená, v globálu definuje se nějaká soustava parciálních diferenciálních rovnic, které prezentují ty základní zákony, což je tady uprostřed, zákon zachování hmoty, plynulosti energie a přenos příměsi. No a ty rovnice, které se definují, tak vycházejí z nějaké fyzikální podstaty. Třeba mít jasno o nějakém problému, který se řeší, ať už třeba z hlediska té termomechaniky nebo chemie, to reakční mechanismus data, co tam je třeba ta kolonka uvedena, tak to představuje samozřejmě třeba z problematiku spalování, chemické reakce nebo reakce prvního řádu, druhého řádu, vratné reakce a tak dále, celá řada možností problematik z hlediska spalování, vícefázového proudění nebo odpařování, to taky stejná problematika, nebo spalování třeba z práškového uhlí, to jsou vlastně částice uhelné, kde dochází postupně k odplynění prchavého řlaviny, pak vyhořívání fixního uhlíku a následně do spálení té spalitelné frakce třeba z toho práškového uhlí. Ale každá ta problematika má prostě své specifikum, které je třeba nějakým způsobem nejdříve zmapovat a pak to budeme aplikovat do matematické podoby. Je rozdíl třeba řešit proudění pouze vody v trubce, kdy člověku stačí nějaké základní znalosti, a pokud se jde více do hloubky, tak je nutné se seznámit i s těmi jinými obory. Takže už tady bylo stručně řečeno, je to matematický model, představuje nějakou soustavu těch parciálních diferenciálních rovnic, které popisují ty fyzikální děje. Ty děje lze vyšetřovat buď to obecně v prostoru, anebo ve zjednodušení, to znamená nějaké jiné děje, osobně symetrické proudění v trubce, typické děje, osobně symetrické proudění, tak stačí vyšetřovat jako proudění rovinné. No a pak řešení toho matematického modelu je realizováno pomocí numerických metod. To znamená, že tam se vstupuje znalost numerické matematiky a výpočetní techniky. Tak, numerické metody řešení, to znamená cílem je řešení těch diferenciálních rovnic a hledat nějaké diskrétní řešení v dostatečně malých podoblastech. To znamená typické, jak vlastně v té hydromechanice se podvozují ty základní zákony zachování, třeba hmoty, to znamená v nějakém objektu se vybere nějaký element, má se sestavit třeba dohromá sil, a pak následně ty zákony se aplikují na celý běh, třeba s integrací a tak dále. Takže pak je podstatou teda hledání diferenčních algebraických rovnic. Jedna z metod proudění běžně používaná metoda konečných objemů, pevnostní algebra, metoda konečných prvků, to na dělení oblasti na diskrétní objemy, oblasti, které se bude podávat nějaká numerická simulace, tak se vytvoří výpočetní síť, která je tvořena plamenty různých tvarů, ať už je stěny, čtyřstěny a tak dále. A pak provádí se bilancování neznámých veličin, to znamená ty veličiny z hlediska proudění, složky rychlosti, tlak, teplot a tak dále, jednotlivých těch individuálních konečných objemů. A provádí se diskretizace numerické řešení diskretizovaných rovnic. Tak, nástroje CFD, které se využívají tak na katedře i vlastně na škole k dispozici ANSYS, který má tu pevnostní část, a pak oblasti proudění je to Fluent anebo CFX. Historicky ten Fluent byl nejdřív samostatně, pak pod ANSYS padl, že ho koupil. Zbylé nástroje Flow 3D, Star 3D a tak dále další. Jo, řada čas firem teď se mi ozvali třeba z Autodesku, kdo vyvíjí vlastní nástroje, ale pouze na nějakou specifickou aplikaci. To je komplexně řešení té problematiky v těch různých jiných úborech, nabízí zejména ten ANSYS, Fluent nebo CFX. Tak tady jenom stručně zase vlastně, co to obnáší, to modelování bylo řečeno. Důležitý ten možná bylo teď dvě, které tady ještě nebylo zmíněn.
že numericky vlastně lze si definovat libovolnou úlohu. Výstup pak může každý interpretovat, jakým způsobem chce, a pokud má být to řešení reálné, té fyzikální podstatě, tak je nutné mít správné vstupní data, to znamená vstupně okrajové podmínky a nějaké počáteční podmínky. Takže numericky lze řešit různé problémy, ale tak, aby to mělo fyzikální podstatu. A další část je právě správná interpretace těch výsledků. A co tu ještě zdůrazněno, tak experiment. Jedna fáze je matematický model, numerické řešení, ale mít zpětnou vazbu nebo verifikace toho matematického modelu s experimentem. Takže ideální skloubí ty dvě problematiky, fyzikální model, experimentální měření a numerické řešení. Tak teď lehce k těm základním zákonům, zachování hmoty, hybnosti, energie a tak dále. Takže vychází to z nějaké definice přenosu hmoty, hybnosti a další fyzikální veličin, to znamená teploty, koncentrace a tak dále. Obecně ten přenos lze nahlížet na jako difuzní a konvektivní přenos. To znamená, buď pohlížíme jako na mikroskopické měřítko, což jsou molekuly, že typické třeba dvě látky v nádobě nebo v tom hrnku, jak je to tady prezentováno, bez vnějších sil, to znamená bez nějakého promíchávání, dochází pouze čisté difuzi, difuzní přenos. Typické pro pevný materiál jsou vlastně rozdílné teploty na dvou stěnách a v důsledku teplotního gradientu dochází pouze k difuzi tepla. Druhý přístup k řešení toho přenosu je konvektivní přenos, to znamená, jakmile začneme promíchávat třeba tu nádobu nebo ty média mezi sebou, no tak se uplatňují potom už, nebo nahlíží se na ten pohled, na to řešení přenosu jako na pohyb částic. Ten konvektivní přenos je nulový, pokud ta tekutina se nepohybuje, a difuzní může být nulový, samozřejmě difuzní. Tak konvektivní a difuzní přenos. Tak, teď bude výčet těch základních rovnic, které vlastně se definují z hlediska toho matematického modelu, a to je nejdříve zákon zachování hmotnosti. Z toho vyplývá důležitý vztah, a to je definice průtočného množství, ať už objemově nebo hmotnostní průtok, za množství kapaliny, která vteče do potrubí, tak musí vytéct, pokud tam nejsou nějaké změny fáze, třeba. To znamená konvektivní a časová změna hmotnosti se rovná buď to nule, anebo zdrojový člen. Ten zdrojový člen může představovat nějaký přidavný zdroj, který třeba v tom systému je. Obecně ty rovnice, které tady jsou uvedené, tak to je obecná rovnice kontinuity pro prostorové proudění, časově závislé, protože to je časový člen. Jakmile je to ustálené proudění, tak ten časový člen vypadá z té rovnice, takže to je pouze jenom na prostorové proudění. A pokud je to nestlačitelné, takže se to redukuje na tento tvar. Může uspětání toho spánku, takže může se dotknout před. Tak důležitý zákon je zákon zachování hybnosti. Ten definuje náběr struktury hmotnosti při proudění, vyjadřuje rovnováhu sil, které působí při tom proudění. To znamená, síly setrvačné se rovnají součtu sila hmotnostní objemové nebo a síly mošné. Ty náběr struktury hmotnosti se projevuje při proudění skutečných kapalin, to znamená, uplatňuje se tam vliv viskozity a smykové tečné napětí, které působí proti pohybu kapaliny. Kde kapaliny si lze představit, že se pohybují v nějakých vrstvách a proti působí smykové napětí, které je definováno, potom později tam bude Newtonova zákon, je uměrně v viskozitě, což je fyzikální vlastnost, gradient rychlosti. Jenom stručně ty hmotnostní síly, ty vnější síly, to jsou veškeré síly zvenčí, to znamená gravitační, ostředivé síly při rotaci nádoby. Plošné síly jsou zase síly uměrné ploše, na třecí, povrchové, tlakové. Setrvačná síla je dána zrychlení kapaliny. No a výsledné náběr Stokesovy rovnice, pokud se tam dosadí jednotlivé členy, tak výsledná ta náběr Stokesova rovnice potom je v tomto tvaru.
zase pro obecné prostorové stlačitelné probudění, kde ten, to smykové napětí od viskozity a plaskosti kapaliny je definováno pomocí toho tenzoru napětí, což je tady ten tvar. To na smykové napětí uměrně viskozitě, což je fyzikální vlastnosti probudění. Ty návěry z toho sobě rovnice představují soustavu třech rovnic, takové to prostorové probudění, a slouží primárně k určení rychlostního a tlakového pole. To znamená, jsou tam neznámé složky rychlosti a tlak. A zase úprava té návěry z toho sobě rovnice, pokud je to ustálené probudění, tak ten časový člen tady upadá. Pokud je to nestlačitelné probudění, že se ustota se vytkne a může být tady vlastně. Veškeré ty zdrojové členy, které se tady objevují, buď se neuvažují, anebo pokud třeba si je bude řešena ta problematika změny fáze, to znamená přenos hmoty z jedné fáze do druhé fáze, no tak se uvažuje v té rovnici kontinuity samozřejmě jako zdrojový člen, dynamice a produkce. A stejně tak je to doprovázeno nějakou hybností, to znamená ten zdrojový člen pro hybnost. Je potom definován příslušným modelem. Tak, tady jsou rozepsány ty tři návěry z toho osobní rovnice, to znamená složky rychlosti, neznámé veličiny tlak, pustota většinou známá, jako to konstantní hodnota pro plyny, dostáčí to hodin, tak v konci stavové rovnice neběží, je pustota je závislá na tlaku a na pustotě. Takže to bylo z hlediska proudění, přenos hmoty, hybnosti, na hlediska vedení tepla, tak byla změněna kondukce, to znamená přenos tepla v pojemném materiálu, nebo jsme tu gradientu, to znamená změněné teploty mezi těmi stěnami, dochází k přenosu tepla, definuje se rovnice přenosu tepla, to tady materiál, kde navíc vstupují fyzikální vlastnosti, vodivost materiálu, hustota materiálu, entalpie, měrná změněné teploty a měrné teplo na kapacitě, což je teplo potřebné pořád látky, kilogram, jeden stupň. Tak, stejně tak pak může být řešena i ta problematika vedení tepla v pojemném materiálu při pohybu té stěny, to znamená, pak se tady uplatňuje člen zohledňující pohyb stěny. Důležité ještě možná poznámka, ty fyzikální vlastnosti tady postupně tak se nabalují na ty jednotlivé rovnice, to znamená fyzikální vlastnosti pro kapalinu, hustota, viskozita, měrná teplná kapacita, hodivost, pro pevný materiál je to hustota, jedná se plná kapacita a podivost. No a primárně se uvažovala konstantní hodnota, ale pokud se řešil si to udělí s takhle, ideálně definovat závislosti na teplotu pomocí nějakého funkčního předpisu, polynom nebo po částech binární funkce nekryžní. Tak a rovnice energie nebo rovnice tepla v důsledku konvekce, to znamená přenos tepla mezi povrchem a proudící kapalinou, tak rovnice vedení tepla nebo přenosu tepla je potom definována v tomto tvaru. Nás tady vstupuje celková měra energie, která jsou už vnitřní energie a kinetické nebo mechanické energie. Opět navíc je tady třeba člen zohledňující produkci tepla v důsledku tření při proudění, takže kapalina se produkuje v těch vrstvách. Vlastně zdrojový člen, který se tady objevuje, pokud třeba se řeší jenom problematika vedení tepla, tak se neobjevuje třeba koření, takže tam produkce tepla navíc, tak je zohledněno tady tímto zdrojovým členem. Oni jsou obecně ve všech těch rovnicích, ale pak jak se jde do těch dílčích problémů, nebo jak se modeluje nějaká určitá oblast, tak se tam uplatňují. Tak, pak se tady zavádí entalpie, změna entalpie, tak jak z toho pevného materiálu, která je integrace BT, zase z termomechaniky, ty zákonitosti vycházejí a může být definována různě pro ideální plyn anebo nestlačitelné médium. Ideální plyn zase hustota závislá na teplotě a tlaku. Tak, kromě proudění jakby jednofázového nebo jednosložkového, kde máme jedno médium, třeba voda, vzduch, tak lze modelovat proudění směsi. Znamená směs, představuje více látek.
tak se definuje samozřejmě transportní rovnice pro přenos hmotnosti z příměstí, vždycky pro ty plyny, v energetice spalí, jak se řeší, je většinou nějaké složení těch plynů, CO2, kyslík, vodní pára, dusík a tak dále, tak se uplatňují transportní rovnice přenosu příměstí, to znamená, vystupuje tady hmotnostní zlomek příměstí, podmětné látky a směsi, pro každou tu látku nebo každou příměst do systému se nutně musí definovat jako transportní rovnice. Takže ten hmotnostní zlomek potom je definován jako podíl hmotnosti látky u hmotnosti celé směsi, ale zase to je oblast chemie více, tady vystupují potom objemové zlomky, nulové zlomky, koncentrace molárů a tak dále a tak dále. Takže zase pro ní třeba z toho jediného důvodu té chemie. No a samozřejmě uplatňuje se tady difuzní tok, záporník, ty látky, té směsi a tak dále, takže nutné definovat nějakou difuzního koeficientu, i té příměsi, tak ty látky ve směsi, jak se chová k tomu systému. Takže to byly ty základní rovnice, které potom jsou utvořit tu soustavu těch parciálních diferenciálních rovnic, a ty se řeší numericky. Tak, teď něco o turbulenci. Obecně ta turbulence je charakterizovaná, že jakákoliv ta proměna nebo veličina charakterizující to dění, ať už je rychlost, složky rychlosti, tlak, teplota, tak je funkcí času a prostoru, to znamená záznam třeba ze rychlosti, tady je naznačen v určitém místě proudění, jak byla třeba státu, pravězme se to v určitém místě, to znamená, je zde nějaký dálový charakter té veličiny rychlosti. No a ta turbulence nebo to turbulentní proudění, kromě toho, je charakterizováno určitými výrobními strukturami, to znamená turbulentní díry nebo eddies. No a ty turbulentní struktury můžou být různé směry pro nějaké mikrovíru až pro nějaké makrovíry. A postupně oni se můžou rozpadat a se tvořit větší turbulentní struktury. Jednak to turbulentní proudění může být vyvoláno samotným prouděním na vstupu, anebo třeba se v proudění v potrubí bude nějaká překážka, dochází k potrhávání víru a tak dále, takže ta turbulence je generovaná i samotným charakterem proudění. No a zásadní problém při řešení toho turbulentního proudění je vlastně postihnout to řešení jakby komplexně, že zachytit ty turbulentní vírové struktury o všech možných rozměrech, že tady třeba ty mikrovíry mají, že můžou mít řád 10 na méně nebo 5, 6 metrů velikost. S tím souvisí potom vytvoření té výpočetní sítě, ve které se vlastně řeší ta soustava těch parciálních diferenciálních rovnic. No a takový přístup představuje přímá metoda řešení, což ale vede na i v dnešní době i s ohledem na ty hardwareové možnosti na velmi omezené řešení. Pouze nějaké jednoduché třeba z 2D oblasti, že tam ten počet elementů potom výrazně. Proto je snahou potlačit nebo vyfiltrovat ty malé turbulentní víry a spíše se zaměřit na ty větší vírové struktury a ty charakterizovat v různých modelech turbulence. No, pro ty inženýrské běžné aplikace, třeba ten Flangel se využívá v nějakých těch firmách ne tak hodně, ale tam je požadavek spíše vždycky zmapovat ten charakter proměny a mít představu. A tam do nějakých detailů a zkoumat, kde co se děje při nějakém obtékání, není podstatné. Tak, proto se definuje nebo využívá ta metoda časového středování, to znamená, jak je tady vysvětleno na tom obrázku, definuje se nějaká okamžitá hodnota, která se rovná součtu časově středované hodnoty a fluktuační složky nebo odchylky. No, takže tím se definuje okamžitá hodnota a pak vlastně se provádí časové středování všech těch veličin v nějakém časovém intervalu a pracuje se nebo počítá se s těmi časově středovanými veličinami. Následně všechny ty rovnice si musí časově středovat taky. Takže následné časové středování všech těch rovnic
které popisují ty základní zákony. No a co nastává problém při tom časovém středování, že v těch navěrstroucových rovnicích se pak objevuje tento člen, což představují tzv. Turbulentní napětí Reynoldsova. Tam u té základní navěrstroucové rovnice byly vlastně smykové napětí. Ty byly úměrné viskozitě kapaliny. Tam není problém, fyzikální vlastnost, viskozita, dá se změřit a tak dále. Zatímco tady ta Reynoldsova turbulentní napětí nejsou závislé na fyzikálních vlastnostech, není to fyzikální vlastnost, ale je charakteristická pro charakter proudění a charakter pro turbulentní proudění. Takže je celá řada různých metod popisu těch Reynoldsových turbulentních napětí. Jedna z nejběžnějších je tzv. Businexova hypotéza o turbulentní viskozitě. Zavádí se tady analogie to, co bylo u té navěrstroucové rovnice, to znamená to smykové napětí, které je uměrné viskozitě, tak se tady zavádí turbulentní viskozita, ale to není fyzikální vlastnost, ale je vlastnost proudění určitých parametrů, jak třeba v délkové rychlostní měřítko, to znamená parametry, které jsou charakteristické pro tu turbulenci. Takže to je primárním smyslem toho turbulentního proudění. Není doposud jako možnost vytvoření nějakého komplexního modelu toho turbulence. Že z hlediska toho laminárního a turbulentního proudění, nebo pro tu představu, rychlost proudění v klasické trubce může nabývat různě hodnot. Pak je jenom slovo číslo, které je parametrem pro to, jestli to laminární nebo turbulentní proudění, tak má hodnotu 2320. A pro turbulentní proudění není problém, které je jenom číslo, že tak jako může narůstat 10 000, 100 000, 1 000, 10 000 a tak dále. Takže ta oblast turbulence je široká. A vlastně to zmapovat nebo postihnout nějakým komplexním turbulentním proudění je nereálná v současné době. Takže to je turbulentní výroba, turbulentní viskozita. Takže ještě tady vlastně to turbulentní napětí, tedy Reynoldsovo napětí pomocí té turbulentní viskozity. No a jedna z možností je tady vlastně definování té turbulentní viskozity pomocí délkového rychlostního měřítka, kde tady vstupuje turbulentní kinetická energie, to znamená energie generovaná tím díry, a rychlost turbulentní disipace, to znamená stručně řečeno rychlost charakterizující rozpad těch výrobních struktur. Celá řada potom konstant se tam objevuje. Tak a jenom pro nástin jeden turbulentní dvourovnicový K-epsilon standardní model v tom výčtu fluentu. Je tam celá řada v určitých modifikacích, takže zase to představuje jako samostatný obor, kterým se zase zabývá do detailů různě a tak dále. Ale tady jenom pro ukázku vlastně, jak potom vypadají ty rovnice, to znamená ty základní rovnice pro přenos, motivnost a tak dále, pro středované veličiny, to znamená rovnice kontinuity, takže je tady časově středovaná složka rychlostí. Jo, stejně tak v těch navěrstroucových rovnice tady objevují časově středované veličiny. No a místo toho smykového napětí pro tu laminární proudění je tady pro turbulentní napětí, které bylo definováno pomocí té turbulentní viskozity. Tak stejně rovnice energie, no a protože se jedná o dvourovnicový model, tak kde se zavádí turbulentní kinetická energie a disipace, tak stejně tak jsou definovány potom rovnice přenosu do turbulentní kinetické energie a rovnice disipace. Tady poznámka, že je celá řada těch turbulentních modelů, každý je pro nějaký typ aplikace, proto je nutné mít třeba z dispozici ten fyzikální experiment ideální pro ověření toho turbulentního modelu. Potom bude nastíněn příklad, který se řeší obtékání válce nebo koule v aerodynamickém tunelu, znamená dochází k odtrhávání výrobních struktur. No a kolega, co to vlastně řekne na tom jako disertaci, tak jenom se zabývá testování turbulentních modelů, jak se chovají ve srovnání s experimentálním měřením. Takže to bylo k těm rovnicím.
těm základním bilančním a vysoké turbulenci, co to obnáší. Tady ještě zmínka, že tady bylo ohledně fyzikální vlastnosti, ať už konstantní nebo proměnné, typické pro plyny, to nastavová rovnice pro ideální plyn, roztlačitelný plyn, je to definováno, to závisí na tlaku a teplotě, absolutní tlak, pokud závisí pouze na teplotě, tak je to pro nestlačitelný plyn hustota. Co nám pokud nejsou konsistovní velké takové změny, tak není nutné se zabývá změnou hustoty na tlaku, ale pouze na teplotě. Zase pro páru třeba, jak jsou nějaké turbíny a tak dále, tak samozřejmě tam je i tlaku. Tak, hustota závislá po částech lineární funkci na teplotě anebo polynomickou funkci. Co se týče těch fyzikálních vlastností v tom prostředí toho fluentu, tak samozřejmě je tam databáze, kde jsou k dispozici ty konstantní vlastnosti, běžné tabulkové, pak i nějaké funkční vztahy. A pokud je to nedostačující, tak samozřejmě lze nadefinovat vlastní fyzikální vlastnosti, to znamená její funkční vztahy. Tak, zbylé vlastnosti, jak měrná tepelná kapacita, vodivost, tepelná viskozita, opět možnosti definice na teplotě, ať už polynomickou funkci nebo po částé lineární funkci. To jsou fyzikální vlastnosti látek, pokud je to jednosložkový systém, pokud jsou zase směsi řešené, to znamená směsice látek, tak samozřejmě je nutné definovat fyzikální vlastnosti pro směs, to znamená hustota, opět to vychází vlastně z dílčí hustot jednotlivých látek, pomocí buď to směšovacího zákona, anebo zase pomocí buď to nestlačitelný nebo stlačitelný plyn. Vždycky rozdíl pouze v tom tlaku. Buď to závisí na tlaku, i teplotě, nebo jenom na teplotě. Jo, takže zase z té chemie vidíte, tady vstupují ty hmotnostní zlomky, molekulové váhy, jednotlivých látek, velké R, univerzální plynová konstanta. Obdobné vztahy lze dohledat i pro viskozitu, buď to směšovací zákon nebo pomocí stavné rovnice, kde se uplatňují vlastně různé vlastně tady v tomto případě to jsou objemové zlomky, jo, a dílčí molekulové váhy jednotlivých látek, myslím si, obdobně pro vodivost a měrnou tepelnou kapacitu. Samozřejmě ten přístup směs, více látek a jiná látka, lze tam řešit třeba s proudění vzduchu, že to má složení nějaké, musí kyslík, nějaké další typy cel a tak dále, tak buď se nadefinuje jednotlivé látky, anebo stačí definovat jeho vzduch a jeho fyzikální vlastnosti. Hustota, viskozita, jedna tepelná kapacita. No, pokud je to jedna látka, tak se ten model není tak složitý na počet rovnic. Že čím více látek, tak tím více rovnic, a to se časově náročná počet. Tak, nutné, co ještě zdůraznit, tak jsou okrajové podmínky. Na začátku jsem tam o tom lehce něco mluvil, o tom, že je nutné definovat korektní data na vstupech. To znamená, tím se myslí okrajové podmínky na celý ten model, který představuje ať už v prostoru nějaké těleso, tak jednotlivé stěny toho modelu se definují, tajně se definují určité typy okrajových podmínek. To znamená, jednoduše třeba se ta tuka proudění, takže stěna, vstupní okrajová podmínka, výstupní okrajová podmínka. Samozřejmě ten model může být různě složitý, může být více vstupů, více výstupů klidně. Pak pokud dochází k nějakému zjednodušování toho modelu, když je nějaký symetrický, tak se používá okrajová podmínka symetrie, nebo periodické okrajové podmínky, tak se vyšší třeba spoloudí na včer, padle, běžné kolo, padky, tak se udává na výřez. Počítá se vlastně periodické okrajové podmínky. Na model může být jeden zjednodušený, a pak jsou ty okrajové podmínky na jednotlivých hranách samozřejmě a v 3D je to na plochách. Důležité, co je, tak jsou oblasti fluid, solid, to znamená oblast proudění a pevný materiál. To zase ta trubka může být řešena pouze jako tenká stěna, jak přesto je to stěna, anebo se tam fyzicky vymodeluje i ta stěna a definuje se oblast solid.
klima zproudění, může se definovat třeba spolehlivé prostředí, určité části proudění. Obecně fluid a solid. A tady je to vysvětleno třeba na nějakém příkladě, to znamená proudění ve 2D, to znamená jak by trubka v trubce, takže řeší se pouze rovinné proudění, že vlastně se tam uplatňuje pouze ten směr ve směru osy x, y, ten světový směr není podstatný. Takže ten model ve zjednodušení potom vypadá takhle, to znamená, je tady nějaká stupně okrajová podmínka pro CO2 třeba, jdeme tomu tady proudí vzduch, výstup vzduchu, vstup vzduchu, to znamená jednotlivé ty hrany se definují stupně, výstupně okrajové podmínky, no a tady se definuje nějaká vnější stěna, to znamená okraj, osa symetrie se definuje, pak je oblast fluid, proudění, jedna oblast, druhá oblast fluid, oblast solid je zase tato oblast a tato oblast. No, takže každá ta prostě je hraná ve 2D, anebo ve 3D, tady je třeba proudění nějakým ventilem, výřez, a z toho vyplývá, že jedná se o nějakou symetrickou část, to znamená, že se používá pouze takový výřez z toho, takže na ty příslušné plochy, které jsou červené z jedné z druhé strany, se může okrajová podmínka symetrie, ale se neřeší se to takový komplex. Samozřejmě musí platit ta podmínka symetrie geometrická jedna a druhá podmínka té symetrie použití je, že proudění musí být symetrické. Kdyby tam byla nějaká trubička někde strčena, aby třeba spázel lidé nejde, tak už to podmění není symetrické. Musí se pak ten model řešit komplexně. Tady zase na tom 3D tady naznačen vstup, média, výstupy, to znamená nějaké tři plochy, symetrie, no a to všede, co je, tak to bude představovat vnější stěna toho modelu. Takže typy okrajových podmínek, no a pak samozřejmě ty stupně okrajové podmínky můžou mít určitou fyzikální podstatu, zase charakter, co se definuje na vstupu. Primárně z hlediska toho proudění, tak buď jsou tlakové stupně okrajové podmínky, to nám definuje se tlak, anebo průtokové a rychlostní okrajové podmínky. Takže stupně tlaková okrajová podmínka definuje se totální tlak, to zase z oblasti hydromechaniky, to znamená statický plus dynamický. Dynamická složka to je vždycky od proudění, jedna polovina rovná druhou. To typické vlastně teda definice toho tlaku, tak je proudění v trubce. Když vezmete a navrtáte vlastně tu trubku jenom zvenčí a budete měřit u stěny tlak, a měříte statický. Pak vezmete pitotovou trubici, taková tenká trubička zahnutá někde do proudu, vystrčíte, tak budete měřit dynamický tlak. No, takže potom v tom místě je to celkový totální tlak, jedná se o statického v tom místě plus ten dynamického toho proudění. No, takže to je důležité zase pro tu definici správné hodnoty tlaku. Takže definuje se totální tlak vždycky na tu tlakovou podmínku. No a můžou se řešit i situace na zvukové proudění, kdy Machovo číslo pak tady vstupuje podíl rychlosti proudění k rychlosti zvuku. To znamená, totální tlak je potom definován pomocí tohoto funkčního vztahu, kde kromě statického tlaku a ta dynamická složka je tady potom definována pomocí Machova čísla. Jo, takže stlačitelné, nestlačitelné na zvukové, podzvukové proudění, vlastně při obtékání nějakých profilů typické. Tak, kromě tlaku na té vstupně okrajové podmínce, tak se definuje tlak, totální teplota zase běžně je známá, ta teplota, jak někdy stačíte teploměr, měříte teplotu, když je to proudění při nízké rychlosti, máte totální teplotu, ale zase u toho nadzvukového proudění se tady projevuje vliv Machova čísla, ta statická teplota, to zase, jak byste to měřili někdy na povrchu, tu kafalinu, při tom proudění, ale dovnitř, když se dostanete, tak už to Machovo číslo potom tady má velký význam. Takže to je tlaková okrajová podmínka. Dále může být rychlostní okrajová podmínka a průtoková okrajová podmínka. Rychlostní, kdy se definuje velikost rychlosti nástupu a průtok, vlastně ten je odvozen z rychlosti, hmotnostní průtok, oběhový průtok krátkému stupu. Na hustota kapaliny, rychlost nástupu a přes. Použití té okrajové podmínky je důležité zase, který typ, pro jaký typ proudění
že to proudění nestlačitelné, ta hustota se nemění, tak je ideální použití rychlosti okrajové podmínky. Ale pokud je proudění stlačitelné, to je při vysoké teplotě, hustota je výrazně odlišná, tak se definuje protoková okrajová podmínka. Dobře, se tam zohleduje ta hustota, to je média. Na výstupu běžně se používá tlaková okrajová podmínka, definuje se tak z přetlaku. Když třeba zbytou do vzduší, tak se definuje pouze atmosférický tlak bez žádného přetlaku. A nebo pokud je se změření přetlak. Veškeré ty stupní a výstupní okrajové podmínky ideálně vždycky z nějakého fyzikálního experimentu získat a zadávat přesné hodnoty. Tak, další okrajové podmínky, už o kterých byla zmínka, tak je podmínka osové symetrie, to znamená axis, to znamená tady je to vysvětleno na tom proudění ve válci, nebo trubka, takže buď se řeší ta oblast, pouze tady vlastně ta plocha jako 2D a použije se osa symetrie, anebo může se použít rovina symetrie a řeší se polovina toho válce. Periodické okrajové podmínky můžou být charakteru buď to rotačního, je zjednodušené nějaké oběžné kolo, jak by, takže pouze tady tento segment se vytýčí, důležité je potom na těch hranách nebo plochách definovat periodické okrajové podmínky. Pro simulace použití těch periodických okrajových podmínek je důležité, aby ta síť byla identická na těch dvou plochách. Takže rotačního anebo translačního charakteru, pokud se řeší technologice válců za sebou periodicky. Tak a z hlediska stěny, jak to bylo na té vysvětleno, tak se definují teplotní okrajové podmínky. Zase podle charakteru úlohy lze definovat buď tu konstantní teplotu na stěně, izolovanou stěnu, to znamená adiabatická změna bez přestupu tepla nebo nějaký konstantní tepelný tok, který prochází stěnou, anebo poslední varianta, která tady je, tak je to vlastně simulace obtékání, že při přestupu tepla je důležité definování, tady jsou činitele přestupu tepla, což je zase taková veličina, kterou na nějakých 1D modelech někdo tak nějak si stanovuje, že tam je možná taková hodnota nebo jiná hodnota, ale korektní zadání té hodnoty většinou čas pro výměníky se uvažuje 10 až 200. Tam člověk něco střelí a to vlastně určuje, jaká je míra přestupu tepla přes tu stěnu z okolí, že je v nějakém jiném prostředí. Takže definuje se okolní teplota a součinitel přestupu tepla. Ideální řešení, třeba problematiky přestupu tepla, když ty hodnoty nejsou, tak ten model umístí do větší krabice, do větší oblasti a tam třeba zdefinovat nějakou minimální rychlost, což si bude jak kdekoliv, a už pak vlastně se počítá přesně přestup tepla. Prostě. Ale zase to je všechno aplikace do aplikace. Typicky konstantní teplota, když je trubka vyhřívaná na teplotu, tak se teplota konstantní. Samozřejmě ta možnost může být proměnnou teplotou vyhřívaná, tam definovat vlastně funkční vztah, třeba lineární závislost teploty, nebo polynomická závislost teploty a tak dále. Takže to bylo teorii, nebo co vlastně to CFD tak obnáší, aby se člověk s tím prokousal a začal třeba řešit nějakou tu problematiku, až toho počítač, že to je ta poslední fáze. Ale důležité je ta příprava toho modelu a vlastně zmapování těch různých dějů a tak dále. Teď tady mám připravený nějaký výčet aplikací, které se řešily, se nějaká potřeba, nebo se nějak řešit. Je to rozdělené v těch oblasti, jak tam byla začátku, na oblast hydromechaniky, že to primární jako spektrum, který se zabýváme. Pak oblast energetiky, tam je velké pole působnosti, takže taky nějakým způsobem se snažíme fušovat. A pak oblast životního prostředí. Tady z té oblasti hydromechaniky, tady postupně co tu je, něco z toho tam bude představeno. Tlakové protokové poběry v kotrubních systémech, znamená rozvody, proudění, vyhodnocení vlastně tlakových poměrů, jaké jsou třeba dimenze potoku, dimenze potrubí a tak dále, že nějaký složitý rozvod, tak
lze vlastně vyhodnotit nebo nadimenzovat ten potrubní systém. Hydraulické komponenty, ventily, šloupátka a tak dále, to znamená zejména stanovení charakteristik proudění, to znamená zábytce splakového spádu na tomto. Proudění v čerpadlech, to velká oblast, vlastně když se řeší proudění při rotaci stěny, to tady možná nebylo zmíněno, ale ta stěna vlastně, že to bylo definování teplotních podmínek, ale jinak se třeba symbolovat pohyb stěny, na nějaký translační pohyb, nebo rotační pohyb a tak dále. Takže u těch čerpadel se hodně používá ta rotace stěny, protože tam je nějaké oběžné kolo. Úzké mezery loží se, to je jedna aspoň z aplikací na laminární proudění, protože jinak tak z 95-90% všech těch aplikací vždycky do turbulentní proudění. Laminární opravdu ve výjimečných případech, třeba z ložiska hydrostatické, tam budou třeba úzká mezera, tam opravdu ta kapalina se pohybuje v těch vrstvách, dochází k tomu výhření jako turbulence. Kavitace, to současně se řeší, to znamená změna fáze, vylučování párních bublinek, to znamená, pokud klesne odtlak nasycených pár, tak se vylučují bublinky, páry, které postupně tím proudem procházejí, jak bude zase stoupne tlak na tu hodnotu, tak by potom exploduje a uvolňuje se velké množství energie. Typické čerpadle jsou to běžné kola nebo ty šrouby, kdy je to tak okousané, vlastně někde viděli. Na vydrolování toho materiálu, tak to je vlastně efekt té kavitace, impulze těch parních bublinek v tom proudu vzduchu. A nebo v současnosti se to taky projevuje u těch ventilů a šloupátek, tam, kde se pracuje s vysokými rychlostmi. Vždycky, když je nějaké zúžení, rychlost narůstá, ale tlak výrazně klesá. Nebo nasání čerpadel, pod tlak a tak dále, tak může vznikat kavitace, takže to je tež taková velká oblast. Hydraulická doprava, pneumatická doprava, co je oblast už toho vícefázového proudění, doprava nějakých pevných částic v kapalině nebo v plynu a obtékání aerodynamika v tom tunelu. Možná to už můžeme podívat do úplně té vedné místnosti. Takže to klasické vyšetřování toho proudění v těch ventilech, takže tady ukázka kolega, co se zabýval prouděním oleje ve ventilu, to znamená, měl takový jednoduchý model, který je tady nastíněn. Samozřejmě ventil, že nějak komplexně vypadá trošku složitěji, jsou tam různé podžínky a tak dále, ale primárně jde o to, že vždycky dochází k nějakému škrcení. To znamená, je tady nějaká ostrá hrana a je tady vyhodnocené rychlostní pole. Na to představu vlastně, že je tady rychlost kolem 130 metrů za sekundu. A simuloval to současně s fyzikálním experimentem, porovnával, by tady to prosvěcoval, aspoň nějakou kontrolu měl pro vizualizaci a tím vlastně si mohl by verifikovat ten přístup. Jo, takže ten model vždycky nějakým způsobem se očeše, nějaké stupně okrajové podmínky, to znamená tady vstup, výstup, a zbylé to se to těleso nezajímá, ale čistě jenom ta oblast toho proudění, to znamená tady to. Protože tu tlakovou podmínku si nadefinoval někdy tady, nezabýval se těmi problémy, ty geometrie kolem kola. Tak tady typická zase aplikace na ventily, klasický kůlový ventil známý, který lze vlastně, že nějaká kulička, která se tady představuje, dochází postupně na škrtání. Takže lze zmapovat zase proudění a vyhodnotit tlakové ztráty pro ten daný případ uzavření. Tady aspoň pro ukázku, jak vypadá ta výpočetní síť, která se tvoří. Tady tam nebyla zmínka té výpočetní sítě, ale zase krátce jenom. Tady aspoň jde vidět, že tady je hrubší síť, tady je jemnější síť. To znamená, tam, kde jsou nějaké velké změny, znamená gradienty, rychlosti, teploty a tak dále, tak se provádí zhuštění té sítě, tak aby se tam postihly ty změny. No, byla by určitě blbost, kdyby třeba tady, jak je to seškrcení, tak byla tam jenom jedna bodka, tak potom postihneme tu změnu té rychlosti. Takže tomu předchází příprava toho modelu pro tu vlastní simulaci. Z hlediska toho řešení potom zase detailně si vykreslit tady zase představu rychlostní pole, jak vypadá. To je vlastně otevřený vent, nebo jenom lehce přeškrcená 20 stupňů
tady už větší přiškrcení na 60 stupňů, to znamená samozřejmě ty rychlosti narůstají tady v těch místech seškrcení, tomu odpovídá vektorové pole, to znamená pro tu vizualizaci nebo následnou interpretaci jednak jak vypadají rychlosti rozložení a charakter proudění potom pomocí vektorového pole. Samozřejmě může tam vznikat nějaké zavíření, zpětné proudění a tak dále, to může vše vysledovat. No a opět ideální to tady doplnil, to znamená testoval různé turbulentní modely, to znamená je tady vyhodnocená charakteristika, ta vždycky představuje závislost průtoku na tlakovém spádu, to znamená okrajovou podmínkou někde, kterou měl na začátku, tak měnil velikosti průtoku a vyhodnocoval velikosti tlakových spádů na tom daném prvku. Jo, graficky to zkreslil a doplnil měření. Jo, tady třeba zde vidět aspoň z toho výsledku, že do určité fázy průtoku jsou ty modely sledovaly změření, pak už je nějaká odlišnost, takže by se by stálo za to určitě se zabývat v oblasti. Ať už princip nebo toho vždycky upřesňování nebo té verifikace, jedna věc je výběr těch modelů, druhá věc je výběr té sítě nebo tvorba sítě, třeba zahrnivací zjišťování té sítě, pokud už ty veličiny mají stejný charakter nebo poměr, už to nemá smysl. Tak nebylo tady třeba zmíněno, teď by stálo za zmínku, že to proudění je samozřejmě silně ovlivňováno u stěn při obtékání, takže je třeba mít dostatečně jemnou síť té stěny. No, takže je tam celá řada kritérií, které posuzují tu kvalitu sítě potom u stěny. Takže vzniká nějaký rychlostní profil a teplotní profil. Tak, aplikace proudění v tom čerpadle. Jo, to tež hodně se tady řeší, dám si různý diplomy, práci, teď myslím, že to zne. Ale co tady jde, tady zase třeba je dlouhavá práce nebo příprava toho samotného modelu pro dynamický výpočet. To znamená, je tady toto je ukázka, kde se řešilo hasičské čerpadlo, tak jak jsou vždycky na soutěžích, tak tam ty mobily a věci napravují ty hadice a tak dále. No, to znamená, jo, takže nějaký model z nějakého kedu, no a je nutné nejdříve vyseparovat pouze tu oblast proudění z toho, vytáhnout, protože by se to vyvíjelo. To znamená, toto je model, v tom se vytvoří ta výpočetní síť, no a následně se definují okrajové podmínky, matematický model, v tomto případě na ty stěny toho běžného kola a dotace a provádí se numerická simulace. Jo, tady si lze všimnout to rychlostní pole, jak je vyhodnocené, to znamená rychlosti kolem těch lopatek, v důsledku té rotace až kolem 47 metrů za sekundu. No, ty asi jsme čerpadla, tam je důležité úplně tu rychlost, aby tam dostali tu vodu v těch hadicích do konci za těch 10 vteřin, ale dlouho tam běží. Jo, takže vysoké rychlostní, to znamená vysoké otáčky, jo, kolem 4000, myslím. Takže problematika rotace, proudění v čerpadlech, turbíny, kompresory, samozřejmě lze to aplikovat na různé aplikace. Tak tady je to problematika proudění v těch úzkých mezerách, to znamená tady aplikace laminárního proudění, hydrostatické ložisko, to je radiální a axiální. Nejdříve radiální, to znamená, že tady chybí, že jo, ten druhý element, ta úzká mezera je pouze tady, tak jak je to vytvořeno tady na tom prstenci. Ukázka aplikace průmyslové v nějakém soustruhu při obrábění. Vlastně to bylo řešeno na nějaké diplomky nebo disertace. A řešení proudění vlastně v té úzké mezeře, které tady. Takže ten model je pouze necelý, jak je tady, ale ten segment. Vidět, že to je periodické, takže použití periodických okrajových podmínek. Ta kapalina vstupuje tady touto kapsou, jak je to tady naznačeno, a pak vlastně se rozlévá do ta štědlíka minimální sítí na milimetru nebo kolik a vychází vlastně tady v hraně. No, to znamená, je tady zobrazeno potom vyhodnocené tlakové pole. Velikost tlaku, plochy,
těch kapes jsou jasné, tak třeba se lze tady zjistit potom únosem z toho ložiska, kolikou síly, jakou lze zatěžovat. Protože zatěžujeme vždycky nějakou hmotností, síla, kolikou z toho lze potom zjistit únosnost ložiska. No a samozřejmě ten děj, protože zase to je situace, kdy je uloženo to ložisko, jakby jsou ose, ale ve skutečnosti, že tam dochází k nějakým výchylům a tak dále, to znamená, ono to pracuje, takže ta vyřešená situace bylo excentricky vyhosené, to znamená s nějakou excentricitou. No a pak je rozdíl, vlastně bylo moci naporovnáné tady tlakové pole, no tady je vlastně, že ta předchozí simulace je rovnoměrně rozložené pro všech kapes, který byla konstantní šířka té mezery, kde to si tady došlo k vyhosení. Mladé lidé, jak je tam větší mezera, tak ta hmotnost nižší, že se rovná vyslí. No takže tyhle efekty lze tam zahrnout. Jo, jednak tady třeba s konstantní excentricitou, že ta se nemění, a samozřejmě je to zahrnout i že s proměnou. To znamená, definuje se tam pohybová hnice, kdy se pohybuje vlastně ta vnitřní stěna po nějaké křivce. Tak, obdobná aplikace u těch ložisek, ale v tomto případě to je axiální hydrostatické ložisko, to znamená desky, tak jak je to tady zase nějaký obráběcí stroj naznačen, to znamená tady úzká mezera mezi deskami, ten model opět je pouze jeho segment, tady by se to vzalo, nebo tady ta část, vstup je opět pod kapsou, výstup tady z těch, jak je to naznačeno vlastně ty vektory. Takže je tady vyhodnoceno tlakové pole opět a rychlostní pole. No, takže proudění v úzkých mezerách. Hydrostatické ložisko axiální a radiální. Tak a tady ta problematika toho tékání, aerodynamika, to znamená aerodynamický tunel. Tady je vyšetřovat komora, kde dochází k obtékání toho profilu, to znamená tady ta část. Tady je ventilátor, kde nasává vlastně ten provzduch do troubu pro ven. Je tady umístěné traverzovací zařízení, které umožňuje pohyb ve všech směrech souřadného systému. Na pomocí žárového anemometru lze pomocí sond proměřovat vlastně rychlosti, ať už střední rychlosti nebo směrodatné odchylky rychlosti, to znamená i z hlediska té turbulence, v jednotlivých místech za tím obtékaným profilem a porovnávat s experimentem. Takže tady je srovnání. Kdyby k tomu experimentu nejdříve, to znamená, je tady naznačené, jak by ten obtékaný profil, ať už koule nebo válec, v určitých vzdálenostech ve směru os x, což je tady profil rychlosti ve vzdálenosti x polovina průměru. To červené je CTA, to znamená pomocí žárového anemometru vyhodnocené rychlostní profil. A pomocí různých turbulentních modelů, ať už to bylo řešeno ve 2D nejdříve, potom ve 3D, tak jsou vyhodnocené ty profily střední rychlosti a srovnávány s tím experimentem. Jo, takže z toho potom vlastně lze vyčíst, který ten model je vhodný. Protože pokud dojde k nějaké verifikaci toho modelu, no, tak pak už není nutné provádět tolik těch fyzikálních experimentů a řešit pouze třeba z numerické a občas nějaký experiment pro následnou kontrolu. Jo, hezky tady jde vidět u toho Vánoce nebo profil, vždycky vzniká tzv. Karmanova virová cesta, to znamená utrhávání těch virových struktur, jak vlastně na tím profilem vychází k tomu. Tak, oblast kavitace, to znamená to vícefázové proudění, tak je tady vytvořen, teď už je nový, ale toto je původní varianta standu, to je vyšetřování kavitace v lavalové dýze, která má takovýto charakteristický profil, to znamená rychlost proudění tady výrazně narůstá a tlak do nulu, jakmile tlak klesne, tlak nasycený pár, tak dochází k vylučování těch párních bublinek, což
je patrné tady z toho fyzikálního experimentu. Numericky je potom vyšetřen nebo vyhodnocené tady dva přístupy, protože se z hlediska té změny fáze od těch dílčích programů, které se řeší rozpalování, tak dále, je celá řada těch modelů, které zase se porovnávají různé přístupy, tak je tady vyhodnoceny dva turbulentní, nebo dva modely kavitace a vyhodnocen objemový zlomek páry. No, tady to sice trošku klame, ono to není jako vyplněné, ale je to ústěn pouze. Je to jaksi průhledné, ale ta kavitace je pouze na těch stěnách. No, tady to v B2D samozřejmě je to naznačeno taky, kdyby to bylo prostorové, nebo je to pouze ta oblast kavitace ústěn. Takže snahou je prostě nějak zmapovat tu kavitaci numericky, srovnávat s experimentem. To zařízení tady Lavalova design, a samozřejmě pro ty numerické výpočty důležité ty okrajové podmínky a tak dále, takže je tady průtokoměr, kde se měří přestávu průtoku vody, které postupně okrajovou podmínku do toho numerického modelu. Jo, jsou tady umístěné snímače tlaku, tady ty dva znázorněny, takže zase pro kontrolu, protože obdobně jak tady jsou vyhodnocené vektory nebo kontury rychlosti, tak se vyhodnotí tlakové pole a podobná se s tím měří. No, takže vlastně ta verifikace a to ověřování toho průtoku a tlaku třeba nebo jiných veličin je nezbytná pro nějaké další ověřování. No, takže Lavalova dýza. Takže to bylo něco z té hydromechaniky, teď něco z oblasti energetiky a pak ještě z oblasti životního prostředí. V té oblasti energetiky, zejména sdělení tepla, vyměníky tepla, spalování problematiky, přestupy tepla a tak dále, to proudění v koksárenské baterii, tam to slide není, ale prostě tam, kde tím se myslí koksárenská baterie, dole jsou přítomny hošty, které mají určité průřezy, a tam se přivádí směs plynu. Zase to byl požadavek, aby tam prováděly nějaké dílčí úpravy na celé té baterii, tak by bylo dost nákladné. Takže optimalizace těch průřezů, tak aby ten plyn tam procházel homogenně. A také tak postupně. Takže vyměníky tepla, to se současně tady provádí. Potom v té druhé části tam bude ta klasická kondenzace. Jedná se o to, že klasický výměník tepla, tak jak je to naznačen kanál, tam tady je vlastně vstup horkého vzduchu, ale jsou tam horké spaliny z turbiny plynové, a procházejí tím kanálem a uprostřed je taková spirálová trubka, kterou proudí voda. Vstup vody je tady naznačen, je to normálně běžně 18-20 stupňů, no a simuluje se ohřev vlastně té vody od těch horkých spalin, to znamená sdílení tepla. No a samozřejmě v určitých fázích, že ty spaliny obsahují nějakou vodní páru, tam může docházet ke kondenzaci na stěnách. Což bude potom předmětem jako porovnání, když si to řeší bez kondenzace a s kondenzací, jak je to hlavní na tu výstupní teplotu. Jo, protože ta kondenzace je spojená s nějakým rostlým vodem, teplota nasycení té vodní páry, jakmile je 100%, tak se mluví vlastně, že to dostává teploty rostného vodu. A jakmile ta teplota nižší, tak dochází k kondenzaci. Rozměně té skupenství, to znamená teplné páry na vodu. To se prosí vlastně ty trubičky, ta spirála. A za určitě podmínek, jo, běžně to nemusí, záleží na těch parametrech. Takže tady je otázka řešení bez té kondenzace. Takže celý ten výměník je tady ještě kolem obalen nějakou izolací, tak aby tam nedocházelo přestupu tepla, to znamená čistě jenom sdílení v tom výměníku. No a potom, co z toho vyhodnocení lze vysledovat, tak tady se porovnávalo vlastně třeba s vyhodnocení, jak vypadá, primárně jsou ty výstupní parametry. Ty spaliny na výstupu budou mít samozřejmě nějakou teplotu, a pokud mají dostačující, tak se může ještě použít do dalšího výměníku pro další obnovu tepla.
A samozřejmě voda na výstupu, tak aby neměla 100 stupňů, ale plus minus třeba 80 stupňů a tak dále. Takže lze měnit úpravy podmínky, to znamená množství spalin nebo množství vody a tím regulovat vlastně změnění, tak aby měl nějaký optimální parametr. Takže lze potom hezky vysledovat třeba teplotní pole spalina vody, a ty spaliny mají na vstupu ta červená, znamená nějakou konstantní teplotu, tady myslím bylo kolem 300 stupňů. No a tím průchodem, že ho postupně chladnou až na výstupu, je vidět, že samozřejmě za tou spirálou vlastně vyšší ústěn, ty spaliny mají ještě relativně vysokou teplotu. No a současně se ohřívá ta voda v těch jednotlivých smyčkách, že nastupuje tady ta tmavě modrá, to znamená, to má nějakých 20 stupňů, tady třeba nějakých 70-80 stupňů. Současně s tím lze potom vykreslit nebo vyhodnotit třeba, jak vypadá povrchová teplota té stěny trubky, že tady od chladné vody a postupně, že voda se zahřívá, teda prohřívá se ta stěna trubky a tak dále. Nebo takže detailně vlastně zmapovat to proudění. Tak z té oblasti energetiky, další aplikace, co tu je, tak je potom ukázka proudění v takové tvarovce. Co se jedná, tak je to takové zařízení z keramiky. To, co je tady barevně zobrazené, tak je ta proudící oblast celá, kolem dokola je keramika. To znamená, vstupují tady horké spaliny z kotle. Ty mají nějaké složení. No a primárně, co se vydá od těch spalin nebo kotlů na výstupu, tak je koncentrace CO. Jsou nějaké limity, prostě, co to musí splňovat a tak dále. No a pokud je to nedostačující, to spalování samotné, že CO je výrazně vyšší, tak se provádí tzv. Dospalování toho CO. To znamená, že ty horké spaliny se promíchávají se vzduchem, to je z druhé strany, no a dochází k dospalování toho CO na tu potřebnou energii, jakou mají prostě různé ty zařízení podle různých výkonů. Takže řešení tady v té aplikaci byla pouze problematika směšování, protože to souvisí to spalování. Velmi často třeba se neřeší, kdy ta oblast spalování je takové prostě složitá, to na dlouho, tady to byla taková rychlá akce. Takže oni na základě toho, jak bude vypadat to promíchání, protože ten spalin pochází sem a ten vzduch je tady vlastně skrz tu část a sem se to smíchá. To znamená, jak to promíchání proběhne, tak potom o tom se robí ten proces spalování. A jak ten vzduch se zahřeje, to zase by bylo, určitě by nedocházelo k tomu spalování nebo do spalování, že ty spaliny mají nějaký 900 stupňů, vzduch okolí 30, to znamená tady dál, aby se to tady zahřálo na nějakou teplotu. Kdyby tam byl studený vzduch, tak by nedošlo k tomu spalování. Takže taková problematika je zase sdílení tepla a promíchávání látek. No, takže potom lze třeba tady vykresleno rozložení hmotnostního zlomku kyslíku. Ve vzduchu je 23% běžně, což tady je 23,5, je ta červená část. No a pak je vidět, jak ten kyslík se různě rozloží, že zase tam vstupují další látky, takže z toho distribučního rozložení toho kyslíku lze vysledovat třeba, kdyby se hromadil v jedné straně, no, tak asi ten proces toho promíchávání to není optimální. Trajektorie proudících látek, znamená, jak to zná, jak se promíchávají ty jednotlivé látky. Tak tady srovnání z hlediska té tvarovky bylo smyslem nebo požadavkem různé konstrukce a mezi sebou je to si nějakým způsobem srovnat z hlediska přestupu tepla a dosažené teploty. No, takže jde vidět, tady je nějaké maximum 900 stupňů, to je pro ty vstupující spaliny. Ten horký, ten vzduch okolní má teplotu 22 stupňů. No a teď jak to vypadá v určitém řezu, nějakém srovnatelném aspoň, z hlediska různé konstrukce, jak vypadá to teplotní pole. Takže jde vidět, že pokud se prodlouží ta dráha toho vzduchu, že on bude vstupovat až tady, to znamená, má snahu se ohřívat už od té komory, tak se výrazně prodlužuje nebo zvyšuje ta teplota té směsi. Ale takže má to lepší efekt, nebo bude se předpokládat lepší efekt na
to do spálení to moc nepovolí. Zase tady, proto to bylo uděláno jenom tak rychle, čeká se na nějaký experiment, ideální to ještě verifikovat, po případě pravdy a tak dále. Tak zůvlastní další, ta oblast energetiky, tak je spalování, to znamená simulace plamene, hořák. Tady jednoduchý hořák, to experiment a FBI, co to realizovalo, možná to tam ještě blíží nějak, to znamená metán se vzduchem a jednoduchý hořák prostě. Tady je i z experimentu točka, no a z hlediska numerického modelování, tak simulace taky plamene, to znamená, tady je ukázka, potom to už je samotný hořák a tady je samotné to, ta oblast proudění, to znamená porovnávání plamene, lze vyhodnotit i vlastně tu obálku toho plamene, které máme s experimentem. Tady u toho spalování, tam se hodně vstupuje ta chemie, znamená to ten definovaný stechiometrický rok, CH4, CO2, CO2 a tak dále, stechiometrický koeficient. Tady aplikace je průmyslovější z hlediska toho spalování, to je už taková větší oblast spalování, kde se vstup vzduchu, to znamená kyslík, je tady v té středové části obsažen a tady těmi štěrbinami vstupuje metan a ukázka spalování dokonalé, nedokonalé, nedokonalé, je to vlastně s přebytkem kyslíku a vstupu ještě zůstává nějaký kyslík po spálení. V tom dokonalé to bude k celkovému spálení kyslíku. Tady potom lze detailně vykreslit, jak vypadá ten teplotní profil v určitých řezech za tou oblastí spalování, jak vypadají rozložení koncentrací. To znamená kyslík zase, ten je 0,2, to je 23%, je ve středové části samozřejmě. A postupně tady to spalování, že probíhá v těch oblastech, tak postupně se spotřebovává. Pak ukázka aplikace spalování dřeva v dřevových kamech. Je zase tež takové specifická oblast. Samozřejmě z hlediska spalování dřeva nebo jakékoliv té hmoty, to znamená uhlí nebo jiných látek pevný, tak není tam nějaký komplexní model, že by se vzal dřevo na spalování a do toho 20. Ten přístup řešení spalování jakýchkoliv těch paliv vždycky do té oblasti plynu. To znamená, když se vezme to dřevo, tak ono má nějaké složení, má nějakou energetickou výhřevnost a obsahuje při spalování, že se uvolňuje nějaká prchavá hořlavina, plyn. A ten obsahuje nějakou tu energetickou bilanci nebo energetický přínos toho paliva. Na spalování plynné látky se vzduchem už po toho směru okolo. Takže ty krbové kamna, model kamen, ze spoda přes popelník přichází primární vzduch, výstup od tak do komínu, pak je to ještě sekundární přívod na ofuk skla, kamen to bývá. No a ta problematika tady byla teda řešena tak, že jsou to jakoby dvě polena, a z povrchu těch polen se uvolňuje ta prchavá hořlavina, ty se spalují. Takže pak už se definovala normálně rovnice pro spalování plynných látek. Takže tady je vyhodnocené, nebo zase i pro ukázku aspoň, jak vypadá výpočetní síť, to znamená z objemů, které tam jsou. A ještě nebyla zmínka možná, takže taková poznámka, že vždycky ty geometrie nebo ty modely jsou různě složité, takže smyslem je to prostě očesat na nějaké minimum, nějaké rádiusy, záhyby a tak dále a dospět k takovému řešení. A pak je to vyhodnocené teplotní pole, jak vypadá to na rozložení teploty, nějakých 1000 stupňů skoro, no a postupně jak se vlastně mění to teplotní pole. Stejně tak potom může vysledovat, jak vlastně vypadá to proudění, no zase tady třeba pro kolem potom různě měnit, tady je nějaká taková přepážka, když smyslem je samozřejmě, aby tam docházelo do černění toho skla, ten profuk
tam je, takže aby tady vzniklo takové nějaké to zamíření, volný prostor. A tady vliv zase spotřeby kyslíku, to znamená vstupu 23%, tady je úbytek. No a tady jenom pro ukázku zase, co to obnášelo, návrat to palivo, nějaký složitý látek, znamená planeta, analýza paliva a tak dále, prostě dopracovat se k nějakou datu, je nutné prokousat si to energetikou a tak dále. Pro upřesnění těch pravých podmínek. Tak, z hlediska té energetiky ještě, tady do životního prostředí, byla řešena problematika nízkoteplotní oxidace uhlí. To znamená, jak jsou typické skládky uhlí, nějakých těch, nevím, kde to bylo, ale u těch dolů ještě jsou ty skládky uhlí. No a může nastat situace, že za určitých povětrnostních podmínek dojde k takzvanému samoznicování uhlí. No, tak jak je běžně, kdyby bylo třeba z uhlí uskladněno, tak prostě za určitých podmínek může dojít k té problematice samozněcování uhlí, nízkoteplotní oxidace. To znamená, že problematika byla tady řešena komplexně s tím, že vlastně vytýčila se nějaká ta oblast, ta skládka, která tady je. Tady se zasadila do terénu, zelené, co to je naznačené, to znamená, vygenerovala se mapa terénu, pokryla se sítí, umístil se tam vlastně ten objekt, celé se to uzavřelo takové krabice, no a na těch vnějších stěnách okolní se definovalo na základě meteorologických podmínek, znamená někde z oblasti blízké tomu místu, reálné pravé podmínky na rychlost větru, směr větru a tak dále. No a pak samozřejmě se lze vysledovat různé věci, že tady třeba spolu ukázku rychlostní pole, ale definovala se nebo vyhodnocovala teplota v té skládce. No a tady vlastně je vyhodnocené teplota v té skládce v čase. Jsou dny vlastně tady. No a pro který směr, pro určité směry větru ta skládka byla vystavila. Znamená, tam nedošlo k tomu procesu, do nízkoteplotní oxidace. Zatímco pro jiné směry došlo. A ono je to dále tím, že zase tady byla napojena ta chemie, že ta nízkoteplotní oxidace je popsala nějakou rovnici, chemickou, tam vlastně je nějaký reakční mechanismus, který je nějaký spouštěcí mechanismus, kdy chemická reakce probíhá. A tam vstupuje celá řada parametrů, zejména co potřeba kyslík, třeba ten kyslík má snahu se tam dostat do skládky. No, takže problematika nízkoteplotní oxidace uhlí. Takže vysledování prostě rizikových stavů, při kterých může dojít k té problematice jakby zapálení té skládky. No, což je potom velký problém, to musí být dnes celé, když tam vznikne nějaké to pohlednisko. Tak a poslední problematika je životní prostředí. To trochu zasahuje do té nízkoteplotní oxidace. Tady zejména, co se řešilo, nebo se řeší, tak je vždycky šíření nějaké znečišťující látky v prostoru. Tady pak je tady ukázka pár věcí. To znamená, nutné vždycky vytvořit nějakou oblast, což je to složité. To znamená, mapu terénu, nějak získat data ohledně členitosti terénu a tak dále. A pak řešit samotnou problematiku šíření toho znečištění, to znamená popsání toho znečištění a definování těch meteorologických dat. Tak první, co tady je, tak to bylo ještě teď s FBI, to se řešila problematika šíření znečištění v metru, ne znečištění, ale přímo otravné látky vlastně. V prostorách metra je to přestupní stanice muzeum CH. Muzeum to trošku připomíná, ta stanice, to je ta spodní a ta horní. Toto jsou vlastně dvě eskalátory, kterými se přejíždí, ten vestibul, kde se vchází. No, tady jsou ty dvě, vlastně dvě nástupiště. No a smyslem bylo, že vlastně v určitém místě se vypustila nějaká látka, ten experiment se tam realizoval, bylo to jak metrologický vlastně v noci, a postupně tam jezdily ty soupravy a jak ta látka se šíří po prostoru. Že je tam prostě nějaký ten efekt pro nasávání, vlastně vytlačování a tak dále.
Takže numericky první problém vlastně bylo vytvoření toho modelu toho metra, to znamená celý vlastně ten komplex, zjednodušení, to znamená základní ty rozměry, které tady jsou definovány. Druhý problém definování pohybu těch vlakových souprav. To znamená, přímo tam byly objemy, do kterých byly definovány rychlosti, protože tam vlastně ta tramvaj nebo tramvaj metro přijíždí vlastně nějakou rychlostí, což je dané. No, takže pohyb se tam nadefinoval přímo objemového zdroje. No a pak se tam vypustila látka v určitém místě. A z toho vyhodnocení, protože těch variant nebo vyhodnocení může být celá řada, tady ukázka do sítě, jak to třeba vypadalo, aspoň plošná síť, tak je tady třeba pro názornost, to je z experimentu v určitém místě, tak samozřejmě ono se to vyhodnocení do té nějaké dýchací oblasti. Záznam koncentrace, čpavku nebo něčeho, nějaké takové látky v určitém místě v čase, jak vlastně postupně to odpovídá i tomu, jak vlastně uprava tam tady bude tam zpátky, to znamená, ta odezva tam je. A z hlediska toho numerického modelu se to celkem podařilo reálně nasimulovat z hlediska velikosti tady nejdůležitě. Jo, takže se zmapováním to tady potom lze vyhodnotit třeba proudové pole nebo proudnice, jak to proudění tam vypadá. Byly tam uvažovány i vlastně ventilátory na určitých místech, kde se nachází v těch stanicích. To je vlastně taková zajímavá záležitost o šíření nebezpečné látky. Tak druhá věc, která tady která se řešila, tak je šíření nebo to se simulace v havárie, únik čpavek, bylo jak tady na Sarize, tak Čes aréně. To znamená, jak by nastala havárie, ze strojem únik čpavku do okolí a do šíření. Takže v okolí Čes arény, jo, takže zase znovu práce, která tady těch aplikací, té předchozí, je taky příprava toho modelu. To znamená, že Čes aréna, pak nějaké takové významné budovy, které tady jsou v okolí, tak jsou zahrnuty, spodní plocha, to je jenom terén. No a celé to tu není znázorně, ale zase se to uzavře do krabice. Tady se definuje potom v určitém místě, jak to je místo úniku, to znamená, tady je, myslím, ta strojovna, kde, to, kde je vlastně ta největší pravděpodobnost toho úniku. Takže definuje se tam plošný zdroj, plocha, čpavek to má nějaký zásobník tam mají, takže dá se pro počíst, kolik množství se uvolní při té havárii. Takže to se vlastně nasimulovalo, nadefinovalo tady toto udělat plošné zdroje, včetně zase okrajových podmínek, jak tam foukání běžně ten vítr nějakých těch plošných období a vyhodnocování vlastně potom následně, co lze s tou vyhodnotit, tak samozřejmě koncentrace, že jo, primárně toho čpavku NH3 v určitých časech jeho šíření. To znamená, jo, tam zase ti chemici nebo někdo tam vstupoval, tak jsou nějaké nebezpečné koncentrace, životu nebezpečné vlastně koncentrace toho čpavku v nějakém rozmezí, takže je tady vyhodnoceno koncentrační pole v určitých výškách, vlastně ta dýchací oblast, to znamená 1,5 metru na povrchu terénu a jak dochází k šíření toho mraku v určitých časech, to znamená po 1 minutě, 5 minutách a 10 minutách. A bylo to zase řešeno v součinnosti s FBI, takže výsledek toho bylo potom umístění nějakých barových čidel, které by třeba byly schopny detekovat to nebezpečné množství to čpavku v určitém čase. To dá detekovat v oblasti, kde umístí ty čidla asi tak nejreálněji. Potom k té eventuální jako katastrofy by nastala významné. Tak a z oblasti toho životního prostředí ještě jedna problematika, a to zase šíření znečištění v prostoru a je to údolí Dolní Louhne, to znamená vyšetřování, šíření, znečištění, ať už to znečištění v tomto případě bylo
nebo bude ukázka simulována tak, že by se jednalo, že tady je vlastně údolí, to do Mělovné, a z plodiny, co dáte silniční dopravy, plus potom nějaké objemové zdroje, to dá turistické chaty. Zase ta oblast, jenom pro tu představu, tam před tím kolem té ČES arény, za nějaký kilometr možná, tady už je ta oblast větší, musí na délku 6 km, šířka tady vlastně to je úpatí těch kopců, které tam jsou. Jo, takže první, vlastně, co následovalo, tak bylo vytvoření té mapy terénu zase, povrchová síť, následně potom vytažení do prostoru a uzavření do nějaké krabice. Navíc, co se tady ještě vyšetřovalo, tak bylo vlastně problematika inverze, to znamená teplotní zvrstvení v těch jednotlivých vrstvách, protože jo, to šíření, to znečištění, co je tady vlastně ten primární problém toho, té inverze, tak je vždycky nějaké teplotní zvrstvení a tak dále, to je pomalé proudění. Takže na ty jednotlivé výšky nebo do těch jednotlivých výšek byly definovány různé teplotní gradienty, vlastně s ohledem na zmapování toho teplotního pole. Takže jak je tady naznačeno, tak zase jsou nějaké data meteorologická, to znamená v těch jednotlivých vrstvách, od jeden interval, druhý, třetí, čtvrtý, to znamená, jak to odpovídá tady tomu, tak byly definovány na těch stupních okrajových podmínkách, že tam na začátku, jak jsem mluvil o těch okrajových podmínkách, je to buď kolosální, a samozřejmě se definovat i proměnné hodnoty těch okrajových podmínek, to znamená, teplota třeba tady byla definována pomocí těch stavů, které tady jsou popsány, proto to má nějaké fyzické modelové funkce a do těch určitých výšek. Takže na definování okrajových podmínek na jednotlivé ty hranice, no a výsledek potom nějakého numerického řešení, to znamená toho komplexního, včetně úniku nebo šíření znečištění. Takže tady jsou dvě porovnány dvě situace, a to je na plošný zdroj, to znamená to odpovídá nějakému silničnímu znečištění. Takže se tam vybrala oblast, tady je to trošku naznačené, taková čára, to znamená ty vrbníky, jak odpovídá té silnici. Tam se nadefinovalo množství látky, které zase bylo nějakým způsobem odvozeno od toho, kolik vlastně se tam dá předpokládat při tom uvolňování. No a šíření toho znečištění potom v tom prostoru vlastně, jak to zasahuje do oblasti. Kromě toho je tady ještě definování plošného zdroje, a to jenom velikosti buňky nebo buňky v rozměry 100 metrů krát 200 metrů. Snahou třeba z tady toho řešení bylo tady nějak zmapovat nějakou moravskou bránu celou, a zase s ohledem na ty prostě možnosti té hardwareové, které jsou u nás na té katedře, tak byla jediná varianta tady řešila z tohoto údolí, ten údolí ne. Takže tak už ta oblast je velká a zase tady buňky 100 krát 200 metrů, to byla nějaká ta moravská brána. Tak. A další snaha byla ještě, že to znečištění jde z Polska, tak tam zahrnout jako nějaký zdroj z Polska na těch plechů, ale tak se to nějak realizovalo. Takže to by bylo asi tak v té první části tomu obecnému tomu, co je, ne, co to obnáší, no, že to není jenom to řešení vlastně u toho stroje a zadávání nějakých dat, ale předchází tomu nějaká ta příprava z hlediska toho fyzikální podstaty, definice toho matematického modelu, správné interpretace okraje a podmínek, a nějaký přehled těch aplikací z hlediska hydromechaniky, termomechaniky a životního prostředí. Благодарю.
tak tam byla vlastně ukázka vizualizace toho proudového pole, jako praxi, třeba já vám uvěru, a my byli, jak se tady provádí. U nás se to nedělalo, právě ten kolega, myslím, že v Německu byl na stáži, v rámci Sokrátu, a to je jako vizertačka, Tomáš Volikář, díky k němu nám přeposlal. A jakým způsobem, tam jsou nějaký světelný muž, bylo to čistě jenom z hlediska tím, že vlastně to bylo z plexi, ten model udělaný, který to vlastně vyjde do toho prostoru a prosvíce. Kámo, dostanu se pokud nějakou reaktivní látku, která na zbavě rozpělu třeba potřebovala nebo víc světla nebo víc světla. Fakt, nevím, to je. Protože na dole tam nějaké kavitace. Jo, no, řešil tam i tu problém. Protože tam se dostali do plínky, takže o tom se řešit, protože to má vliv na to, co by proudilo. Jo, taky, no, to vlastně byly jenom ty výsledky toho proudění, to proudové pole, jak to vypadá, ale i z té oblasti kavitace se tam tyž zabíjel. A on tam neřešil už tu problematiku tak, jak teď, že přímo definujeme, nebo řeší se ta fáze, ten vodní páry, která tam vzniká, ty bublinky páry, co na tak, jak tam byla prezentace na té vodě, a on to vyhodnocoval na základě tlakového pole. Může často ty simulace se dělají tak, že čas i jak je ta lavová víza, tak ten návrh toho experimentu se dělal tak, že jsme prostě dělali numerické výpočty, až jsme se s tím tlakem dostali a ten tlak teda sice nepláli, tak pak jsme navrhli tu lavovou vízu. Že ona má nějaký tvar, tak potřebovali jsme nadimenzovat třeba spolu na čerpadlo, na tu vodu, tam jsme dělali nějak sérii těch výpočtů a podle toho se to dá zkusmovila, že jinak potřebovali něco vyrobit a čas. My jsme nesehnali takový čerpadlo na to, aby ta kavitace tam vyzinkala. Já mám ještě dotaz, je to to dáno, bylo to i v televizi, vlastně předseda Akademie věd, pan profesor Drábo říkal, že jeho vědním záměrem nebo jeho vědeckým záměrem je celoživotní touky řešení na věr stokojcových rovnic, které nemají definici pevnou. Mě by zajímalo, jestli v tomto ohledu vlastně z čeho se vychází, že ty navěrstopisovi nemají finální podobu a finální matematický aparát a jestli se to nějak zobecňuje nebo nějak aproximuje, jak to řeší vlastně ten ANSYS? No tak, no představuje to, zůstavuje rovnic, které nevyvážené, vstupuje tam celá řada těch dalších veličin, tak primárně je tam postihno ty turbulentní napětí, které tam vzniká. Na ty renovace byly turbulentní napětí, no a z hlediska toho ANSYSu tam na turbulenci 12-15 modelů je, kterými jako lze řešit to turbulentní proudění, ale všechno to je vždycky aplikace od aplikace. A v jaké oblasti jako vlastně člověk se pohybuje toho renovacova čísla a jaká je ta fyzikální podstata, jak ta turbulence tam je dominantní, které to oblasti. Prostě jestli tam převažují různé efekty v důsledku rozpadání těch vírů, nějaké ty přepážky a tak dále. Ale jako jednoznačný, třeba zvlášť jsou modely na obtékání těch rychlostí, těch profilů, na takovouhle třeba ten válezlové rovnické tunelu nebo křídlo, kde jsou zvlášť modely, protože tam se předpokládá, že ta síť musí být, jak je třeba z takovouhle to obtékání, dostatečně jedna síť, protože tam je důležité, že tam je nějaký bod obtržení toho proudu na tom profilu, na koule, na té kouli vlastně, takže ta síť musí být dostatečně jedna, splňovat určité parametry pro zase dané modely. A je to všechno jako no, takové, že prostě hledá se nějaké řešení, vždycky vstupuje tam hodně ten fyzikální experiment pro tu verifikaci toho modelu a jako mít tu představu o tom řešení. To asi mohlo vypadat. A z hlediska těch okrajových podmínek, třeba na tom vstupu jsem tady zmínil, kromě těch tlakových rychlostí, tlakových tady turbulentní veličiny vlastně tam vstupují velkou roli hrajou, jak přesně se definují na vstupní okrajové podmínky. Pokud je ta oblast proudění, třeba pokud je nějaká rozsáhlá, tak samozřejmě to proudění se to srovná. Ty turbulentní veličiny. Pokud je to nějaký určující, tak
ním, než jak konstantní hodnotu, jak jsou. Jak ho teď vlastně říkal o těch nevěstech svých rodicí, tak já bych se chtěl zeptat, když se řeší vlastně pro časově stálou úlohu a časově závislou úlohu, ty rodice, tak vlastně máme tu časově stálou, tak se to nechá nějak skonvergovat, ten nacis, a dostane nějaké řešení. To řešení by mělo být vždycky stejné, určitě, že? Třeba když mám mluví provědění a příklad to nechám vypočítat, tak příklad vždycky vysvětlí stejný. A když budu dojít do stejného. A když budu časové závislé úloze určit, tak v každém čase bude výsledek toho rychlosti v nějakém bodě stejný vždycky? No, u těch časových úloh, tam se definuje velikost časového kroku. To znamená zase nějaký příklad provědění, utrhávání víru, tak se stále třeba stavilence, utrhávání víru, z toho se stále třeba časový krok a pak do té časové úlohy se definuje minimálně jako velikost toho časového kroku, buď ještě nižší, anebo v té hodnotě, a mělo by docházet ke konvergentnímu řešení v každém časovém kroku. A se definuje počet vnitřních iterací a ten počet měl by zase uměrný časovému kroku a vždycky měl by dojít k konvergentnímu řešení v tom časovém kroku. Pokud je to splněné, tak pak už i ta časová úloha by měla být jakby stabilní hlediska toho řešení. Tam je důležité ale jako velikost časového kroku, že to zase může být třeba ještě konstantní nebo adaptivní. Zase podle charakteru toho proudění on je schopen potom třeba změnit ten časový krok přesně. Takže vlastně zase závislosti na tom časovém kroku, kdy osekáme tu časově závislou úlohu na několik časově znamení. No, u těch časově závislých úloh, tam je vždycky na tom charakteru proudění. Když se to předpokládá, že to je nějaké stále proudění, tak samozřejmě řešit jako časově